Milý vstekloun, kdyby mě někdo hledal, tak jsem v kavárně, který má ke všemu co říct. Se podívám, vím všecko. Ptám se vás, kde je ten kůň, co tady stál na tomhle místě, aha? A spor, který skončí až u soudu. Na tyhle mříže si musí pomalu zvykat, oni fix mříže. A tohle se popovažnou říct, ne? Já jsem komorně rada. Tak jsem podala tvýho tatínka žalobu. Já na tvýho taky. Povedená komedie. Předvolání obviněnýho. Obviněný, to jsem prosím já. Co si to tak bereš? Co je ti do toho? Na Čeradec, král kibiců. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.